Dobrý den všem. Vítejte u živého vysílání webináře, který pro vás připravil Národní pedagogický institut České republiky, a sice v rámci projektu SIPO, Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnes se zaměříme na rozvoj finanční gramotnosti, a to především na prvním stupni. Dnešním webinářem na téma finanční gramotnost projektu SIPO nás provede pan Jiří Rozehnal. Dobrý den. Pane Rozehnal, já o vás vím, že jste pedagogem a zástupcem ředitelky na základní škole ve Frýdku Místku a také působíte jako krajský metodik péče o nadání v rámci NPI. Nadaným dětem se věnujete i díky spolupráci s dalšími organizacemi a vzdělávacími institucemi, třeba například společností Menza České republiky. Nicméně dnes se zaměříme na finanční gramotnost, její ukotvení v rámcových vzdělávacích programech a také na její propojení s matematikou. Zajímat nás bude její rozvoj především na prvním stupni. A mě úplně na začátek možná zajímá, jestli máte srovnání, jak si jako Češi stojíme s finanční gramotností? Jak to vnímáme? Jsme finančně gramotní? Já si myslím, že to nebude žádná velká slava, soudě podle toho, kolik máme exekucí a dalších takových prokazatelných faktorů, které ukazují, že lidé s těmi penězi nezacházejí úplně nejlépe. To je první moment. A druhý moment je ten, že přestože budeme dnes si ukazovat nějaké matematické aplikace a všechno možné, tak často při manipulaci s penězi podléháme spíše takovým psychologickým aspektům manipulace s penězi. To stačí připomenout jenom, jak snadno se nám utrácí z kreditní kartou. Že? To nám jde výrazně lépe než z hotovostí a přitom to jsou stejné naše peníze, ale s kartou dáváme vyšší spropitné, nakupujeme větší objemy, na to je řada statistických studií, takže ne vždy se chováme racionálně a správně, ale já myslím, že s tím ta druhá strana, ten svět lidí, kteří pracují s penězi, oni s tím počítají a ještě na nás mají připravenou řadu takových všelijakých fíglů, abychom ty naše pracně vydělané korunky pouštěli co nejsnadněji do oběhu. To bych chtěl taky na několika málo příkladech dneska ukázat, že ne vždycky jednáme racionálně a často jednáme pod vlivem emocí, různých takových psychologických fíglů, které jsou na nás připraveny, a pokud je neznáme, tak jim velmi snadno podlehneme. Jo, zní to vlastně zajímavě. Otázka je, jak dokážeme být odolní vůči tady těm lákadlům. Vím, že se dneska tady toho dotkneme. A já se ještě přiblížím k té oblasti vzdělávací. Zajímá mě váš názor a vaše zkušenosti na to, jak se díváte na vůbec ukotvení finanční gramotnosti v tom systému vzdělávacím. Je podle vás dostatečné? No, já to tam mám v úvodu, tam ukazuji na tu pozici finanční gramotnosti od roku 2011, kdy proběhlo v podstatě tři aktualizace od toho roku 2011, poslední z roku 2019. A je to pozitivnější, protože už to není tak, že by se to hodilo na krk jenom matematikům, lidově řečeno, což byla vždycky takové krátké spojení. Takže když se jedná o peníze, tak to budou nejlépe s tím pracovat matematici. Takže jsem rád, že se to objevuje jako průřezové téma v celé řadě dalších předmětů. Byť v národní škole je tam většinou situace, že třeba ten jeden učitel učí více těch předmětů, ale na řadě škol už tomu tak není, takže se do toho může zapojit více lidí, pokud je tam nějaká poloodborná výuka ve vyšších ročnících, čtvrtá, pátá třída a podobně. Už to není vždycky jenom na tom jednom vyučujícím v té třídě nebo vyučující, a tak si myslím, že tam už to potom vyžaduje, aby se větší skupina lidí domluvila, kdo si co vezme, jak to zkusí aplikovat ve svém předmětu, a proto to určitě není jenom záležitostí toho jednoho vyučujícího, třeba zrovna té matematiky. Jo, vlastně mluvíte o důležitosti průřezovosti, o průřezovém tématu, které vlastně je skvělé, když by se nám podařilo dostat do více těch vzdělávacích oblastí, než je matematika. No, nechci vás obírat o drahocenný čas. Děkuji za milý rozhovor a dovolte mi, abych se teda za projekt SIPO v tuto chvíli rozloučila. Přeji, ať se webinář vydaří, předávám vám slovo a přeji krásný zbytek dne. Děkuji a nashledanou. Já jsem vždycky trochu zmaten, protože
To, co jsme zažili v onlineu v těch posledních letech, nebylo jednoduché a já jsem stále zastáncem tedy živé výuky. Na tento onlineový seminář jsem se nechal víceméně ukecat, ale věřím tomu, že z těch, já nevím, tam bylo myslím 145 poslední, teď je tam kolik, 150 účastníků, tak já doufám, že aspoň nějaká část z nich to sleduje aktivně a těm zbývajícím přeji příjemnou přípravu večeře. Jak poznáte podle mého neodmyslitelného akcentu, tak se k vám hlásím ze Severní Moravy. Jsem z Frýdku Místku, pěkné městečko pod Beskydami. A jsem vystudovaný učitel matematiky a chemie. Pak jsem si ještě vystudoval informatiku, protože mě jednu dobu hrozně bavily počítače. A celou dobu, nebo valnou část své kariéry jsem vyučoval matematiku. Ale v závěru, protože se věnují nadaným dětem, tak v závěru té kariéry jsem potom byl posednutý myšlenkou, že bych měl ty děti vyhledávat co v nejnižším věku, a tak jsem posledních 6 let učil na národní škole. Výhradně na národní škole. A teď už jsem spokojený důchodce, už nejsem zástupcem ředitelky, tam jsem se prudce nepohodl se zřizovatelem školy a školu jsem opustil. Pak jsem se nějakou dobu živil na vlastní triko, což je mnohem jednodušší, než se starat o školu. A teď občas, když se na mě někdo obrátí, tak dělám různé semináře na téma užití matematiky, jak na národní škole, tak na druhém stupni. Vedu nějaké mentoringy nadaných dětí a podobně. Takže se celkem nenudím, jsem 4násobný dědeček, spokojený a v současné době spolupracuji převážně tady s touto skupinou organizací. Jak vidíte, tak jsem lektorem Hejného metody taky, ale o Hejného metodu dnes nepůjde. Já se znám s profesorem Hejným od roku 1990, což už je tedy opravdu hodně dlouho, a znám se s ním ještě v době, kdy on pracoval na univerzitě v Bratislavě a drtivá většina českého učitelstva neměla tušení, že nějaký profesor Hejný existuje. Takže naše známost s míněm, jak se mu říká, trvá mnohem déle než jeho snaha o revoluci v matematice na národní škole, ale musím říct, že setkání s ním mě určitě výrazně ovlivnilo a jsem tomu velmi rád, takže asi se tam potkáme na nějakých příkladech nebo na něčem podobném. Když se teda nevěnuju matematice, která mě fakt baví, mě ta matika baví, s češtinou je to výrazně horší, na jazyky jsem úplné dřevo, ale ta matika mě prostě baví. Když to teda nedělám, tak se věnuji dřevu a vyřezávám sochy ze dřeva, což mě teda také velmi baví. Pořídil jsem si na to takový ateliér na Valašsku, kde trávím potom hodně času a vyřezávám, co mi síly stačí. Baví mě to, jak vidíte, podle těch tvarů, tak ta matematika se tam do toho propisuje. Jsem tomu rád, protože mám aspoň vlastní rukopis a je to pro mě takový veliký relax. Poslední, co jsem vyřezal, co si myslím, že za něco stálo, byl tenhle ten Kristus podle svých představ. A tak to je asi tak v krátkosti o mně. A pustíme se tedy nejprve do jakýchsi podle mě důležitých věcí, protože bychom vždycky měli mít jasno v tom, jak jsme v tom tématu nějak ukotvení, co se týče školských dokumentů, abychom se nepokoušeli o nějakou partizánskou válku, protože rodiče jsou dnes někdy nabroušení a rádi si na školu vyšlápnou. Tak bych se rád podíval, jak si finanční gramotnost vede v současné době v RVP a
Při té příležitosti možná nebude marné se podívat trochu i do historie, protože já učím od roku 1890, ne, 1980, a to už je poměrně hodně dlouho. Takže už jsem podobných revolucí, jako bylo RVP, zažil více a vždycky je dobré se podívat na to, odkud jdeme a kam směřujeme. Takže já jsem si jako první slide připravil tady takovou zvláštní věc. Nevím, jestli to někdo z vás vůbec pozná, co to je, ale abyste věděli, tak tohle je stránka z mé vojenské knížky. Já jsem totiž ještě byl na vojně. A proč to říkám? Říkám to proto, že jsem k mému překvapení, když jsem nastoupil na vojnu, tak jsem zjistil, že jsem se stal náčelníkem finanční služby. A vůbec jsem tomu nerozuměl. A potom se, až později jsem se dozvěděl, že jsme byli vybráni do těchto funkcí proto, protože jsme vystudovali matematiku. A v armádě měli takové krátké spojení, že tedy když umíme počítat, že budeme ideálními náčelníky finanční služby. Což tedy musím říct, že pro mě byla úplná katastrofa, protože já jsem od přírody bordelář. Pedagogickou dokumentaci jsem vždycky vedl hrozným způsobem. Nejsem takový ten pečlivý, kdo si vede evidenci o svých žácích a všechno ostatní. Jsem takový spíše živelný typ. A pro mě, než jsem se stal náčelníkem finanční služby, tak to bylo úplně hrozné období. Než jsem se naučil vést příjmové a výdajové doklady a psát finanční deník, já nevím, co všechno hrozné. No, bylo to pro mě strastiplné období a proto bych byl rád, kdyby se, že ze začátku se totiž tvrdilo, že finanční gramotnost, zase takovéto krátké spojení, bude záležitostí matematiky. A já si myslím, že to je základní chyba, že by to neměla být součástí matematiky, ale že by to mělo být součástí více vzdělávacích oborů. Ale na začátku to tak úplně jasné nebylo, protože první takový nástřel toho, co bude obsahem finanční gramotnosti, je z roku 2011. A ono v podstatě tenhle ten tvar, který vznikl v tom roce 2011, se více méně opisuje až do současné doby. Teď nás čeká další významný krok, a to je revize RVP, kdy vlastně příští rok na jaře by mělo být jasné, jak teda bude výuka vlastně vypadat. A o finanční gramotnosti se tam velmi intenzivně hovoří, sledují školské dokumenty, zajímá mě to stále, byť už nejsem v aktivní službě, tak mě to stále zajímá. A jsem opravdu zvědav, jak ta pozice finanční gramotnosti v těch úpravách RVP se objeví, v jakém rozsahu, zvláště teď, když jsme uprostřed energetické krize, finanční krize, tak si myslím, že bude snaha, jako tomu tak vždycky bývá, zachránit svět. Tak mě bude velmi zajímat, jak se to tam bude objevovat. V podstatě ten obsah pro ten první stupeň zůstává stále hotovostní, bezhotovostní forma peněz, banky, potom v té oblasti domácího hospodaření, rozpočet, příjmy, výdaje, to je stále z toho roku 2011, a potom třetí oblasti jsou finanční produkty na úrovni té národní školy nebo toho prvního stupně, je to úspory a půjčky. Potom přišel rok 2017, kdy se objevil takzvaný standard finanční gramotnosti. Ale když se podíváte nebo sledujete ty slajdy, tak ono se to až tak výrazně nějak nezměnilo. Přibyly nějaké slovíčka, pohráli jsme si s Bloomovou taxonomií více, ale ten obsah zůstává v podstatě stále stejný. Hospodaření domácnosti, přebytky, schodky, myslím si, že v této oblasti jsme tak jako vždycky nesmrtelná klávesová zkratka Ctrl-C, Ctrl-V funguje v každé oblasti. Schodek rozpočtu
domácnosti. Zase téměř to samé. Poslední úpravou je rok 2019, kdy se vlastně ta finanční gramotnost přesouvá výrazně do vzdělávací oblasti člověka a jeho svět a stává se z toho vlastně takové průřezové téma. A tehdy jsem si říkal, jo, to je dobře, že už se ztratilo to propojení finanční gramotnost matematika a objevuje se celá řada dalších vzdělávacích oborů, kde ta finanční gramotnost by měla být nějakým způsobem uplatňována. Já si myslím, že se dneska dostaneme i k tomu, aby jsme si to mohli nějak ukázat na nějakých příkladech a podobně. Takže jsem rád, že tam ta matematika není taková osamělá, ale že je tam prvouka, přírodověda, výtvarka, pracovní činnosti, čeština. Mám z toho jenom velikou radost, protože si myslím, že to, že někoho naučíte počítat, z něho určitě neudělá finančně gramotného člověka. To je daleko složitější rozsah, aspoň já si myslím. Ale obsah, jak vidíte, Ctrl-CV zůstává zachován. Rozpoznávání bankovek, první, druhá třída, užití platební karty a stále se objevuje, přibývá tam hodně toho nehotovostního světa, těch platebních karet a podobně. Já z toho nejsem upřímně řečeno příliš nadšen, protože tam spíše cítím zájem finančního sektoru, protože je prokázáno, že s hotovostí člověk nakládá daleko opatrněji než s bezhotovostním platebním stykem. Takže tam ten přibývající tlak na elektronické bankovnictví, platební karty a podobně pro tu finanční gramotnost není úplně šťastný, ale tak jde doba a musíme se s tím nějakým způsobem vyrovnat. Třetí ročník. Už je tady něco o bance. Čtvrtý ročník. Se tady objevuje nástin nějakého osobního rozpočtu. A jako důležité považuji třeba uvede příklady základních příjmů a výdajů v domácnosti, ty zbytné a nezbytné potřeby a základní potřeby a podobně, to se mi tam celkem jako zamlouvá. A potom v pátém ročníku už to zůstává v podstatě stále stejné. Já jsem si pro vás připravil vždycky, když skončím nějaké takovéhle téma, jsem si připravil několik věcí z literatury, která se nebude vztahovat bezprostředně k oblasti prvního stupně, ale chtěl bych vám ukázat na několika příkladech, že naše zacházení s penězi je často ovlivněno spíše naší náturou, naším psychickým stavem a často jsme obětí takových různých fint a fíglů, které na nás ty organizace, které se snaží naše pracně vydělané penízky získat, mají na nás připraveny a my jim velmi rádi podléháme. Tak zkusíme si teď ukázat takovou věc. Mám takovou představu, že já to mám vždycky připraveno, tak postupně budu ukazovat tu situaci. A vy si zkuste představit ve své hlavě, jak byste se zachovali a já vám potom sdělím, jaký je výsledek, protože všechny ty věci, které vám ukážu, jsou podloženy poměrně rozsáhlými experimenty, kdy se to zkouší na tisících lidech třeba a tím pádem už se to stává statisticky významné a můžeme říci, že takto by se chovala většina společnosti. Tím neříkám, že se tak budete chovat i vy, ale tyhle ty experimenty byly provedeny většinou ve Spojených státech anebo v Evropě, ne u nás, ale myslím si, že dobře dokumentují to, jakým způsobem lidé uvažují. A vzhledem k tomu, když se podívám okolo sebe, tak jsem přesvědčen, že by se český národ nezachoval rozhodně jinak. Máme takovou situaci.
kdy se vám budu snažit ukázat, že máme 1000 korun a teď jde o to, jak k těm 1000 korunám máme možnost je ušetřit. A teď si zkusme říci, jak to bude, jak bychom se my prakticky zachovali. První situace. Jdeme si koupit automatickou pračku. Přijdeme do obchodu, pračku jsme si vybrali a jak už se chystáme teda, že ji koupíme, tak nám zavolá nějaký kamarád a řekne nám, ty člověče, tuhle tu samou pračku jsem teď viděl v obchodě, ten obchod je na druhém konci města, ale je tam ta pračka o 1000 korun levnější. Jak se zachováte? Pojedete pro tu pračku na ten druhý konec města, je to 1000. A nebo zůstanete v tom původním obchodě? To je vaše úvaha teď. A stejný příklad si zkusme představit, že jdete si koupit osobní automobil. Stejná situace, už v tom autě skoro sedíte a najednou telefon, dobrý kamarád, člověče, třeba jdete koupit nějakou ojetinu, v bazaru na druhém konci města mají to samé, stejný rok výroby, všecko stejné a je to tam o 1000 levnější. Budete ochotni jet na druhou stranu města pro auto, které je o 1000 korun levnější? Máte jasno, jak byste se zachovali? Pokud ano, tak vězte, že drtivá většina lidí pro tu pračku pojede na druhý konec města, ale pro to auto na druhý konec města nepojede. Je to 1000 koruna. Je to stejná bankovka v případě toho auta jako té pračky, ale proto auto nám to nebude stát za to. Je to proto, že ta 1000 koruna z té ceny toho osobního auta představuje jenom zlomkovou část. Protože jestli už zaplatíme 130 nebo 131, tak se nám to zdá, že už to je jedno. Ale když máme tu pračku, tak jestli zaplatíme 9 nebo 8, tak to je osmina z ceny. A tady by to byla třeba 1/130. Pro tu osminu ceny jsme ochotní vzít auto a zajet pro tu pračku na druhý konec města. U toho auta nad tím mávneme rukou a vezmeme to, u kterého budeme stát. 1000 koruna má v obou těch situacích úplně jinou váhu, i když v absolutním pohledu je to stále 1000 korun. Museli jsme na ně pracovat nějaký počet hodin nebo dnů. Prostě je to 1000. Ale v jednom případě nad ní mávneme rukou a v druhém případě jsme ochotní ji ušetřit. Chováme se tak nejenom v takovémto markantním případě, kdy ten rozdíl tady té části celkové ceny je poměrně výrazný. Tady to byla třeba, řekněme, osmina, tady to byla 130. A my se podobně chováme i při daleko menším rozdílu. Už jsme ochotní si říct, že už na tom nesejde na té 1000 korun. Tak to byla taková ukázka toho, jak jsme někdy silně neracionální. Podívali jsme se, jak vypadá finanční gramotnost v RVP, a teď bych se chtěl podívat trochu na zdroje. Jak jsem řekl, já už nějakou dobu neučím. Učím, ale neučím jako v klasickém denním výkonu. Vedu různé semináře, vedu různé mentoringy s dětmi a podobně, ale nejsem už v tom klasickém zápřahu. Tak jsem k tomu přistoupil tak, jako kdybych se do té finanční gramotnosti chtěl znovu ponořit teď v roce 2022. A začal jsem pátrat, kde bych se teda vydal pro nějaké odbornou publikaci,
pro nějaké další zdroje, pracovní listy, videa a všechno ostatní, tak jsem to vzal z gruntu, jako kdybych teď nastoupil do školství, pln nadšení a elánu, což teda zatím ještě stále mám. A proto ty moje zdroje nejsou tak archivní. Některé ano, ale na ty upozorním, ale většinou jsou to věci, které jsou teď aktuální, dosažitelné a jsou to zdroje většinou veřejné. Takže se na ně můžeme obrátit. Na začátek bych chtěl určitě, to jsem si tady dal schválně, protože když se potom rozběhnu, tak já většinou na něco zapomenu důležitého. A tady jsem si teda dal takovou vsuvku s tou trochou té etiky. Chtěl bych vás požádat, protože když si vezmete ty témata, které tam jsou, tak oni jsou většinou velmi osobní. Vezmu nějaké úplně jednoduché. Třeba kapesné u dětí. A někdy nás to láká, když máme před sebou tu třídu, tak to máte takový pěkný malý statistický vzoreček, na kterém bychom si to mohli vyzkoušet. Chtěl bych vás požádat, abyste tak nečinili. Je to podobně citlivá a etická záležitost, jako jsou třeba rodinné vztahy. Máme řadu neúplných rodin, náhradní otec, náhradní matka. Jsou to pro ty děti velmi citlivé záležitosti a proto je dobré to pokud možno necvičit na živém materiálu, bych to tak řekl vulgárně. Tady jsem vám ukázal kousek pracovního listu, kde se jde hlavní postavou, okolo které se točí ta finanční gramotnost, je pán nebo paní, to není úplně jisté, ze Saturnu, kterému ty děti postupně vysvětlují ty taje těch financí. A právě proto je to člověk ze Saturnu, aby to nebyl člověk z vedlejší lavice. A proto je většina těch kvalitnějších publikací je postavena na tom, že se tam vytváří nějaká fiktivní rodina, nebo třeba jako tady mimozemšťani, tak, aby jsme se vyhli v každém případě jakékoliv personifikaci. A chtěl bych vás požádat v tomto směru, abyste to dodržovali, protože kromě toho, že rodiče jsou citliví na to, že by děti vykecají všecko na národní škole tím tuplem a někdy je z toho potom více škody než užitku, tak vždycky přemýšlejme o tom, jak bychom tu situaci postavili tak, aby jsme se nedozvídali reálné věci, protože si myslím, že nám to ani nepřísluší. A často bychom se mohli dočkat velice nepříjemných reakcí ze strany rodičů anebo usedavého pláče ze strany dětí. Tak to jsem chtěl říct úplně na začátek toho všeho. A teď už jsem na to nezapomněl a můžu se tím pádem posunout dále. Aby to nebylo jenom jako pracovní materiály pro ty děti, tak poměrně velmi zajímavou knihou je tato, to je od amerického autora, z toho čerpám ty různé ukázky toho našeho neracionálního chování při manipulaci s penězi. A to je fakt pěkná a velmi čtivá kniha Peníze a zdravý selský rozum, který nám často schází, mám ji tady u sebe zrovna, držím ji v ruce a mohu ji vřele doporučit. Není to úplně útlá kniha, není to finanční gramotnost snadno a rychle, ale člověk se tam dočte o sobě, jako o člověku, který manipuluje s penězi, zařizuje si půjčku, hypotéku nebo cokoliv, tak je tam o nás napsáno veliká spousta a jsou to věci spíše z psychologie než z ekonomie, protože my často právě do těch finančních vztahů vstupujeme jako lidé a nikoliv jako kalkulačky.
A z toho pramení i celá řada těch smutných situací, které často vidíme okolo sebe, kdy si lidé celou řadu věcí nechtějí ani připouštět, že by se něco takového vůbec mohlo stát. A výsledkem je potom třeba osobní bankrot, nebo exekuce, nebo cokoliv dalšího. Byť jsem přesvědčen, že v okamžiku, kdy ti lidé k nějaké finanční transakci přistupovali, tak si mysleli, že to je výborný nápad. Jenom nebyli ochotni si připustit sami sobě, připustit možná rizika, která jsou s tím spojená. A v této knize je to velmi pěkně popsáno právě na těch velkých výzkumech, jak se chováme neracionálně při rozhodování o penězích a o finančních produktech a o všem ostatním, tak to mohu doporučit jako takové zajímavé čtení. Já když jsem se zabýval tou finanční gramotností s těmi malými dětmi, tak já jsem využíval tady tuhletu knihu od Evy Skořepové o penězích a hospodaření, která se tehdy na začátku jmenovala o penězích a hospodaření s Kačkou a Filipem finanční gramotnost pro první až třetí třídu, tak ji mám tady před sebou, protože knihy, já vždycky knihy musím vlastnit. Chodil jsem do knihovny, ale já to mám prostě rád, když mám svoje vlastní knihy. Tak ta je z roku 2010. Tahle ta kniha. Velmi dobře mi posloužila, protože všechny ty témata, které jsou v tom RVP, jsou tam zpracována a moc hezky se mi s tím pracovalo. Není to jediný možný zdroj. Ta kniha vypadá vevnitř přibližně takto. A je to takový rozhovor právě zase v té fiktivní rodině, proto je tam ta Kačka a Filip. Jsou vlastně dvě děti, které se snaží pochopit ten tok těch financí v rodině, u nich samotných a podobně. A většinou to konzultují s rodiči. A tam jsem si uvědomil, jak je důležité, že máme tu jakousi zástupnou rodinu jenom. Tak tahle ta kniha mě třeba jako dobře posloužila, ale už ji nekoupíte. Ale ukážu vám jinou, pochopitelně. Potom jsem postoupil a pořídil jsem si, abych měl toho více, tak jsem si pořídil tuto knihu od Ivy Novákové. Ona píše řadu věcí pro školství prvního stupně. Ta je koncipována odlišným způsobem trochu. Pojmově jsou tam stejné věci. A taky jsem z toho celou řadu věcí použil. Ona to má uděláno spíše tak, že je tam velká sada takových nejrůznějších pracovních listů vlastně a tabulek a doplňovaček. Když porovnáte tento text a tento text, tak tady je vidět, že je to takové hodně konkretizované a zatímco tady je to hodně o tom povídání, vysvětlování, a zatímco u té Novákové je tam daleko více těch věcí takového praktického ražení, je tam hodně různých mezipředmětových vztahů, osmisměrky a já nevím, co všechno ostatní. Myslím si, že je dobré mít třeba obě dvě takovéhle knihy, aby člověk měl možnost je srovnat a vybrat si to, co mu více vyhovuje. Já nechci nic protěžovat, protože, jak jsem říkal, já jsem zcela takový zvláštní element na národní škole, ale je dobré si myslím od něčeho začít, než se do toho pustíme, tak já jsem taky na začátku si kupoval právě různou literaturu a měl by člověk mít nějaká teoretická východiska. A tyhle ty dvě jsem teda používal já, když jsem se zabýval tím, že jsem na národní škole učil finanční gramotnost. Já jsem se díval, co je dnes dále na trhu. Je toho spousta. Fakt je toho spousta. Namátkou.
Finanční gramotnost pro první stupeň základní školy od Frauze. Finanční gramotnost pro první stupeň základní školy. A tady znovu, jak vidíte, opět Eva Skořepová, ale tentokrát se to už jmenuje Finanční gramotnost pro první stupeň základní školy. A když jsem se díval do této knihy, tak je to skoro přesně to, co bylo pro první a třetí třídu, ale jsou tam přidány ještě některé kapitoly z toho čtvrtého a pátého ročníku, takže tu bych si asi pořídil dneska taky, abych měl pokryté všechny ročníky třeba té národní školy. Jak to máte s ochranou autorských práv a podobně, to nedokážu posoudit, protože všechny ty učebnice jsou v podstatě formou pracovního sešitu, kdy se do nich věci vpisují, vmalovávají a podobně, takže tady už vám nebudu sahat do svědomí, ale jestliže to chci vyučovat, pak by ti žáci měli mít nějaké vodítko a nejenom ten učitel, takže potom je otázkou, jestli to řešit dohodou s rodiči nebo podobně, protože v podstatě by to byla jedna učebnice na 5 let. Cena těch sešitových vydání se pohybuje někde od 130 do 150 korun asi dneska, v současné době. Takže si myslím, že bychom to snad mohli zkusit, aby si to každé dítě vedlo samostatně své poznámky, než aby jsme to jenom prostě naflakali na kopírce a rozdali jim to. Buď to formu nějakého portfolia, tam si myslím, že máte tu schopnost, která mě zcela schází, a to je ta pořádku milovnost, systematičnost a podobně, to je věc, která mě zcela míjí teda. Přiznávám to, ale prostě takový už jsem. Jiný už nebudu, protože je mi 65 a teď už se mnou toho moc nenaděláte. To jsou papírové věci, které se mi zdály být jako rozumné, o nich aspoň krátce promluvit, tedy nějaké teoretické východisko, nějakou knížku pro dospěláky jsem měl a k tomu jsem potom pro děti, abych viděl tu úroveň toho zpracování toho tématu, tak jsem používal ty dvě, tu Skořepovou a Novákovou a na vás už zůstává, abyste si v tom značném množství nabízených knih nějakou vybrali. Ale asi by to bylo dobré, protože pokud to plánujete mít to v RVP jako živý dokument, tak bychom měli mít rozhodně u toho nějakou literaturu, aby ti třeba, když přijde nový učitel, aby nemusel tápat a zhánět někde nějaké A4 papíry natočené na kopírce, ale aby mohl dostat učebnici a s ní mohl potom dále pracovat. Tak to jsem chtěl říct k papírovému vydání. Teď bych vám několik věcí ukázal na sdílení. Asi první, protože nemůžeme minout organizaci, díky které jsme se spolu setkali, tedy Národní pedagogický institut. Existuje zajímavá stránka Digifolio RVP. Já to mám tady někde nachystáno, tak teď počkejte, vypotřebuju. Teď to tady stopnu, ten sharing, budete se moct chvilku dívat na mě přímo, což je úžasné. A já to mám, myslím, zde nazdíleno. Ano, ano, teď musím počkat, až se mi to ztratí. Ano, to je ono, to je finanční gramotnost na Národním pedagogickém institutu. A to je rozsáhlý rozcestník, podívejte se, veliký rozcestník, kde se člověk od literatury, kurzů, videí, je tady toho opravdu hodně a myslím si, že jako takový, já to považuji opravdu za takový metodický portál, tak jak je to tady napsáno, tak jsem tam objevil teď celou řadu zajímavých věcí. Některé z nich bych vám chtěl ukázat a rozhodně bych to zařadil do té skupiny podkladových materiálů,
pokud budu připravovat nějakou metodiku pro kolegy nebo cokoliv takového, tak se mi zdá, že to je velmi zajímavé. Tady se mi líbil hrozně ten poslední, co tady teď vidíte, finanční trampoty o ty negramoty. To zpracovala Česká národní banka, je to vtipné dokonce s Pavláskem. A vystupuje tam Michal, guvernér České národní banky, dostanete se dovnitř do České národní banky pomocí toho videa a podobně. Moc zajímavé, velmi se mi to líbilo, to tehdy nebylo, dneska už to je a rozhodně bych doporučil všechny ty odkazy, které vás zaujmou, opravdu se na ně podívat. To je první organizace, která mě zaujala, nebo takový ten metodické hnízdo bych to nazval přímo. Vrátím se zpátky k té své prezentaci, kdybych tak věděl, kde ji mám. Tak, to byla ta finanční gramotnost, mám tam těch oken nějak hodně otevřených, omlouvám se vám. Další stránka, která mě zaujala, je Rozumíme penězům, kdy jsem si tam pouštěl celou řadu takových zajímavých metodických videí a tahle ta organizace Rozumíme penězům, když se podíváte na tu stránku, tak tam vidíte, že to financuje Moneta a je tam taky skupina lidí, které tahle ta problematika zajímá, baví je to vidět, www.rozumimepenězum.cz a oni mají, zase to zkusím přepnout, podíváme se tam naživo, jo, to je ono, to je Digifolio, jo. A vedle jsem vám chtěl ukázat tu... No, ne, teď mě to trochu zlobí. Tady jsou ty knihy, které jsem ukazoval. Dívám se na hodiny, musím zrychlit. Takže nic, už vám neukážu, protože bychom se nedostali dále. Ale považuji ten jakýsi zdroj mít připravený za důležitý. Takže Rozumíme penězům. Oni vydávají také řadu publikací, které se mi zdají být zajímavé, bo jsem je měl možnost si v nich polistovat taky. Tak to se mi líbilo. Hodně se mi líbilo, musím říci, z toho jsem byl takový jako nadšený, já jsem takový hračičkář hrozný, je Neskreslená věda Akademie věd České republiky, kde oni mají celou řadu velmi vtipných videí, a jsou tam i videa věnována právě problematice finanční gramotnosti. Mám tady jedno, pustím jenom kousek, ale myslím, že to stojí za to, protože to je takové milé prostě. Tady je finanční gramotnost. Namluvil to Liška, takže to má i takovou jako... Je to prostě zajímavé, líbí se mi to. Pustím vám kousek z toho. A přece se točí, volal prý 17. století Galileo Galilei na katolickou inkvizici a měl tím na mysli země kouly. Dnes by možná dodal. A přece se točí, ovšem, ne okolo slunce, ale okolo peněz. A celý váš život se bude okolo nich točit. A aby se vám z toho jednou nezamotala hlava, tak se podíváme, cože to je ta finanční gramotnost. Je to schopnost občana spravovat své osobní nebo rodinné finance. Schopnost orientovat se ve světě finančních produktů, například půjčka, leasing, hypotéka. Finančně gramotný člověk ví, jak se tvoří ceny výrobků. Finančně gramotný člověk ví, kde najde zastání jako spotřebitel. Nastoupíte do prvního zaměstnání a od této chvíle se připravte na to, že vaše vydělané peníze budou chtít úplně všichni. Za vykonanou práci vám samozřejmě náleží patřičná odměna. Zaměstnavatel vás ohodnotí hrubým příjmem. To je částkou, kterou budete mít uvedenou i v pracovní smlouvě. Nicméně disponovat budete pouze určitou částí této odměny. Z vaší hrubé mzdy si totiž kus vezme stát na daně, na sociální pojištění a na zdravotní pojištění. O tyto odvody
se postará váš zaměstnavatel. Vy dostanete to, co zbyde, takzvaný čistý příjem. A to už jsou peníze, které jsou jen vaše. A jen vy budete rozhodovat, jak s nimi naložíte. Takže čistý příjem neboli mzdu si samozřejmě můžete nechat vyplácet v hotovosti. Ale pravděpodobnější bude, že využijete nabídky některé z bank a zřídíte si u ní osobní účet. Tak, nebudu to pouštět celé, ale mohu doporučit, velmi se mi to líbilo, jsou tam dějiny peněz třeba a podobně. Určitě části jsou použitelné, navíc liškama, takový svérazný vyjadřování. Hezky je to namalované, moc se mi to líbilo. Přepnu si zase zpátky do té své prezentace. Teď zase jako vždycky, už jsem ji našel, dobré, to už začíná být lepší se mnou. To mě taky zaujalo, ta Akademie věd, myslím. Velmi pěkné věci jsem našel na e-knihovně, kde je veliká sada hezky zpracovaných pracovních listů pro finanční gramotnost. Mohu taky vřele doporučit. Jsou tam různé skládačky z pracovního listu ke platební kartě. Je tam toho opravdu hodně a moc se mi to líbilo. Zkusím vám to ukázat na nějakém příkladu finanční gramotnost pro první třídu, třeba otevřu to a přepnu sdílení, vydržte chvíličku. Finanční gramotnost pro první třídu. Tady to je, už to mám. Jo, to je ono. Taky pěkně zpracované, volně přístupné veřejné zdroje a je možno použít, v podstatě je to hotovo. Zkoušel jsem to na své vnučce, šlo to hezky. Byla v první třídě, šlo to bez trablu úplně. Dokonce i správná řešení jsou tam napsána. Tak těch pracovních listů je tam veliké množství, bych řekl, a dají se velmi snadno použít. Já to musím přepnout tu kartu, já už vím. Myslím si, ano, tady. Tak, to jsem chtěl říct, ukázka z e-knihovny, to se mi velmi líbilo. Takže já si myslím, že těch možností jako zdrojů informačních pro to začít od někud, aby to mělo hlavu patu, já to jenom tak proletím, nějaký systémový začátek, potom zvolit nějaký vhodný pracovní sešit. Nabídka je opravdu velmi pestrá, je toho dostatek a já si těžko, by to tak někdy vypadá, že ty učebnice jsou zastaralé, tak já jsem z té staré školy, stále si myslím, že je to dobře, když žáci nemají plnou tašku jenom nakopírovaných papírů. Metodický portál Digifolio RVP, který provozuje Národní pedagogický institut, ten se mi fakt jako líbil. To video s tím Pavláskem doporučuji ke slednutí. Velmi mě to pobavilo. Rozumíme penězům Akademie věd a jejich perfektně nakreslená, neskreslená věda a podobně. Takže si myslím, že těch materiálů k tomu, abychom se mohli do té finanční gramotnosti zakousnout, pokud už v ní nejsme zakousnutí, je celkem dostatek. Určitě víc, než když jsem zkoušel v roce 2010 začít s dětmi něco takového dělat. Tím bych skončil zdroje a mám pro vás připravenou zase takovou jednoduchou úlohu, abyste si mohli ujasnit, jak na tom jste. Představte si klasická situace. Jdete na návštěvu. Přijdete do obchodu a jsou tam k dispozici 3 vína. Je to slušnost přijít z lahví dobrého vína pod paží. Vyberte si, kterou byste asi koupili.
Tak. A co udělají obchodníci? Protože ví, jak vy uvažujete, tak oni vám nabídnou ne vína 3, ale 4. No a statistika ukazuje, která je neúprosná, teorie velkých čísel prostě platí, že když tam ty vína byly 3, tak si drtivá většina lidí vybrala víno za 21 dolarů. Když tam ty vína byly 4, objevila se výrazná skupina, kteří kupovali víno za 33 dolarů. Je to proto, že vy vybíráte podle jisté relativity, tak za těch 8, to je taková ostuda, nebudeme tam s nějakým čučem, tak když jsou ty vína 3, tak většinou vybíráme tu prostřední hodnotu, ale když je těch vín více, tak máme spíše tendenci, když máme ty dvě vína středová, tak se spíše přikloníme k té napravo za těch 33 dolarů, abychom si nepřipadali hloupě. Přitom, když tam přijdete, tak nikdo neví, jaký ten výběr byl. Ale my vůči sobě si nechceme připadat hloupě a proto vybíráme víno za 33, byť při tomto výběru nám to víno za 21 připadalo jako dobrá volba. Tak tolik jsem chtěl ukázat, jak zase často působíme neracionálním způsobem. Teď tady mám pár věcí z toho úplného začátku. Peníze, mince a bankovky. My máme celkem elegantní způsob peněz v České republice. Všechno je dáno tou vzestupnou řadou 1, 2, 5. Byl ještě desetník, dvacetník a padesátník. Já se k ním ještě vrátím dneska, protože budou mít důležitou roli. Tady jsou škrtle, protože se nepoužívají, zdánlivě se nepoužívají. Pak máme koruna, dvou koruna, 10, 20, 50, bla, bla, bla. Plus k tomu odpovídající bankovky. Vidíte, že byly ještě i papírovky, 20, 50. Mladší ročníky už nezažili, já jo. A pak máme 100, 200, 500, 1000, 2000, 5000. Když to uděláte, máte z toho takový pěkný obdélníček, všechno to funguje. Tady vám můžu doporučit na to, to se dětem hodně líbí, zvláště klukům teda, a já jsem takový hravý furt, je to web České národní banky, mám ho tady přizdílený, tak já se ho zkusím přepnout, abych vám to ukázal naživo zase, protože si myslím, že to je pěkná věc, to je PDF, to bude ono. Jo, já tady někde mám tu Českou národní banku. Ne. Česká národní banka. Tady to je. A tam je sekce bankovky a mince. A když si vyberete třeba tu 100 korunu, tak tady máte možnost se podívat, jak vypadá ta bankovka pod UV světlem. Jsou tam uvedeny všechny ochranné prvky, které se na té bankovce vyskytují, vodoznaky, okénkový proužek, je to tam všechno takhle pěkně uděláno. Mě to třeba hrozně bavilo, taky jsem 4 roky pracoval v bance, ale ne jako pokladník, dělal jsem vzdělávání zaměstnanců, ale všichni pokladníci chodili každý rok povinně na školení, které požadovala Česká národní banka, kde se tohle to museli umět, jako když bičem mrzká. A takhle se máte možnost podívat na vlastně na jakoukoliv tu bankovku. Takže můžu doporučit, stejně tak do detailů jsou tam rozebrány i mince. Je třeba zajímavé, když vezmete korunu, dvou korunu a pěti korunu, deseti korunu, dvaceti korunu a padesáti korunu, tak naučit děti, jestli je dokáží rozpoznat hmatem, protože jeden ze specifických prvků našich mincí i bankovek je, že jsou ošetřeny pro nevidomé a vždycky to děcka hrozně bavilo, když jsme dělali soutěž, jestli dokáží rozeznat mince, které jsme jim vybrali, jsme třeba z těch 6 mincí, jsme vybrali 4,
zavázané oči, jestli po hmatu dokáží poznat, o jakou minci se vlastně jedná, protože každá ta mince má specifický tvar, specifický okraj, hmotnost a podle toho se dají velmi snadno od sebe rozeznávat a to se dá všechno na tom webu té České národní banky vysledovat. První, druhá třída, dětem se to líbí. Musím říct, že se jim to opravdu líbí. To byla taková oblíbená hra na rozpoznávání peněz. S bankovkami je to složitější, tam jsou takové tečky na těch bankovkách, ale tam už většinou nám chybí ta jemnost toho hmatu, kterou slepci mají, tak my ji nemáme, protože ještě stále máme zrak a oni potom jim právě jakoby ty oči se stoupí do rukou a oni dokážou ty bankovky z fascinující jistotou rozeznávat podle těch teček, které na těch bankovkách jsou, které určují jejich nominální hodnotu. Tak to byla ukázka webu České národní banky. Vrátím se zpátky do té prezentace. Už jsem tam. Jo. Tak to mohu doporučit. Teď jsem si říkal, vyzkouším si to, už jsem nějaký pátek nebyl ve škole, ale mám tady zrovna vnuka, tak jsem vytáhl svoje různé zásoby mincí, to je ze včerejšího dne, tam jsou moje brýle dokonce, a tady jsem mu ukazoval, jak to máme všechno pěkně seřazeno, ho to zajímalo, jak se ty mince rozeznávají a podobně. Měli jsme tam mince z jiných států, nějaké americké čtvrťáky, britské mince, tak jak člověk někde pocestoval po světě, tak tam vždycky nějaká ta mince zbude, tak jsme se dívali, jaký je v tom rozdíl. A hrozně ho to bavilo, zajímalo ho to, pak se mu ukazovali bankovky a já, protože mě takové věci se líbí, tak mám doma některé, mám doma tři bankovky zarámované, staré bankovky, tak z toho byl úplně unešený teda jako. A jsou to bankovky, které platili těsně po druhé světové válce. A tady Jiřík z Poděbrav, krásně vyvedené bankovky, moc se mi líbily. K tomu, když vezmete nějaký hezký pracovní list, třeba tady je ukázka z té e-knihovny, vypadá takhle, tak je tam takovým formou veršíků a podobně, jsou tam uvedeny, které osobnosti vlastně na té bankovce jsou. Všechny jsou namalované Oldřichem Kulhánkem, geniálním grafikem a myslím si, že máme krásné bankovky a děti se mohou seznámit i s těmi historickými osobnostmi. Tam jsou ty přesahy do těch jiných předmětů, ať je to prvouka, vlastivěda nebo cokoliv. A když máte hromadu těch peněz, k tomu vezmete tenhle ten pracovní list, máte hodinu jak víno udělanou. Vyzkoušel jsem, funguje to na 100%. Tak to bych třeba doporučil pro tu první, druhou třídu něco takového. A k tomu z toho matematického hlediska, když přistoupíme, tak existuje celá řada úloh. Já jim říkám úlohy typu měla babka čtyři jabka. A to nemá až tak nic společného s finanční gramotností, ale ty úlohy jsou většinou velmi hezké. Já jsem vám tady dvě úlohy připravil. Tady je zadání těch úloh. A dám vám pár minut. Jestli si vyberete tu horní nebo tu dolní, jedna je z učebnice, jednu jsem vykopíroval z internetu. Je to učivo základní školy, není to, je to řešitelné i na národní škole, byť to z začátku působí takovým velmi náročným dojmem, tak zkuste se na to podívat, jestli vás třeba něco napadne. Tady čtu technickou podporu. A
Zkuste se s tím nějakým způsobem porovnat. Řešení najdete potom ve finální prezentaci. Je to tam taky. Tohle na závěr možná, čas utekl jako voda, hrozné úplně. Čas semináře vypršel. Dalším bodem je nakupování. To je taky zajímavé. Sonja Elvíra, už to tady vidím. 7-8 guloze 1. Perfektní. Já vám všem děkuji, protože teda já se k tomu vrátím, protože vidím, že jsou tam živí lidé. Fascinující. Já vám ukážu, normálně by se to mělo řešit jako soustava tří rovnic od třech neznámých. Protože to je vlastně to přeházování těch peněz. Ale dá se to vyřešit i tak, že tady máme tu Soňu, jak se jmenuje ta holčička? Kruci. Hrozné. Filomena, no to je úžasné jméno. A ta Eliška, nebo jak se jmenuje, tak jednou z možností je, že když ti mají mít, že když ta Sonja s tou Eliškou mají mít 20 korun, tak jim dáte po 10. A teď tady dáte 5 a zjistíte, že vám to úplně, že vám sice vychází ty dvě, vychází vám Sonja s Elvírou a Elvíra s Filoménou, ale chybí vám ta poslední dvojka, Filoména se Soňou, ale tam zjistíte, že když někde uberete a někde přidáte, a tomu je právě to, co mu říkám, že to jsou příklady na tom typu měla babka 4 jabka, tak vám to zvládnou i daleko menší děti. Zatímco když tenhle ten příklad byste dali žákovi 9. ročníku nebo někde na střední škole, tak vám to budou spolehlivě řešit tady soustavou třech rovnic od třech neznámých. Ten druhý příklad, který tam byl, se věnoval té Aničce, která má 2korunové a 5korunové mince, tak paní učitelka na tom semináři to řešila takhle, vypracovala krásnou tabulku, udělala lineární rovnici, tu vyřešila, teď udělala zkoušku, jo. No bylo to úžasné, trvalo to asi 15 minut to video, jak to tam pečlivě vysvětlovala každou tu položku. Tak já se vám přiznám, že já jsem to počítal tak, že když má těch 59 korun, tak těch 9 korun to je 1 5koruna a 2 2koruny, že? To jinak nerozdělíte. A pak mi zbyde 50 kaček. Kdybych ty všechny mince dal 5korunové, tak jich mám 10. Plus ty 3, to je 13. Ale já jich potřebuju 16. No a když si pak uvědomíte, že máte společný násobek 2 a 5, tak to je 10. No tak jsem tu 10, ubral jsem 2 5koruny a přidal jsem 5 2korun. Takže vlastně na každých 10 korun zvýšíte počet těch mincí o 3. No a předtím jsem jich měl 13, no a potom jsem jich měl teda 16 a nevyřešil jsem to pomocí té krásné lineární rovnice, kterou by to řešil určitě každý žák, řekněme 8. a 9. ročníku základní školy. Tak když ty děti budou mít ty mince, tak oni na to rychle přijdou prostě rukama. Proto považuji za důležité ty mince mít a moci s nimi manipulovat. A to je to, proč jsem velkým přítelem hotovostního styku, než teda pomocí kreditní karty. Tak to jsem chtěl ukázat úlohy typu měla babka 4 jabka. A ještě jsem chtěl ukázat aspoň kousíček z nakupování, na které jsem si vždycky tak jako smlsnul. Úlohu, kterou miluju, a to je prosím moje úloha, co můžeme koupit za 1 korunu? Jo, co můžeme řešit, zakoupit za 1 korunu? Mám tady puštěný chat, výborně, vidím tady sirky, už mi tady chodí. Kam byste se vypravili, abyste se vrátili s účtenkou, že to máte za kačku? Napadá vás něco, kam byste šli? Dnes už nic nenapadá, to věřím tomu. Ve školní bufetě bonbon za korunu, výborně. Já jsem to zkoušel, vyrazil jsem víte kam,
Na volně loženou ovoce a zeleninu. Ježíš, teď se mi něco tady přeplo. Co jsem to učinil? Spustil jsem si velký chat. Tak, dobrý to je. Šel jsem, když máte třeba mrkev nebo jakékoliv drobné věci a jsou volně ložené v tom obchodě, tak dokážete si vzít několik malých těch věcí, jdete s tím k té váze a tam vám to ukáže tu hodnotu, za kterou to koupíte. A když koupíte hafo mrkví, když vezmete hromadu mrkví, tak tam najdete určitě nějakou, která se cenově přiblíží k jedné koruně. Nebo chlapi, kupujeme takhle šroubky, hřebíky, jo, a já nevím, co všechno, tak to je možné. Proč mám furt ten čet tak veliký? No to nevím, chodím takhle vykupovat vyřazené knihy do knihovny, krása. Prašek do pečiva v akci, 0,90. Skvěle. Tohle to děti mají rády a když jim to ještě okořeníte tím, že to musí přinést jako i s tou účtenkou, je z toho vždycky hrozná sranda. Zkoušel jsem to několikrát, mohu vřele doporučit. Já jsem vůbec s těmi účtenkami, jsem si fakt jako užil vždycky, protože když vezmete tu účtenku, která vám vyjede v tom obchodě, třeba v tom Kauflandu, kde to ještě neváží u pokladny a máte tam ty dílčí, tak z téhleté účtenky, když z ní vyškrkáte některé údaje, tak vy tam máte hmotnost, máte tam cenu za tu hmotnost a máte tam jednotkovou cenu. Máte z toho krásné tři údaje, které když jeden vyškrtnete, dva se dají, z těch dvou byste měli dopočítat. Něco je přímo úměrné, něco je nepřímo úměrné a když dáte dětem kalkulačku, tak se dočkáte velmi zajímavých výsledků. Zvláště když tam těch věcí dáte více, tady jsem vzal mandarinky a potom necháte počítat hmotnost a cenu jedné mandarinky. Zajímavé věci někdy dětem vycházejí. Takže nakupování, ale já jsem takový ten odkojený tím hejným, tak já jsem vždycky proto, aby ty děti vyrazily do toho obchodu a něco koupili, aby to přinesli, aby to mohli nějak zdokumentovat a podobně, tak to se mi zdá, že je to, co by tam mělo být v té finanční gramotnosti, aby s tou hotovostí manipulovali, aby si tam zašli, aby si to vyzkoušeli na těch vahách, protože tam někde se rodí ten vztah k tomu racionálnímu nakupování. Zatímco když to naťukáte na košíku, tak vám to přivezou, o tom žádná, ale já jsem teda zastancem takové té praktické manipulace. Mám toho připraveného ještě daleko větší řadu, ale chtěl jsem ukázat, že ta finanční gramotnost, když to člověka baví, tak se takovýhle úloh vymyslíte spoustu, ještě úplně nakonec vám tady ukážu rohlík, to jsem dělal taky včera, protože vidíte, že to už je rohlík se současnou cenou. Klasicky já tomu říkám gumák, tomu rohlíku, on druhý den už je úplně gumový, tak stojí 2,90, tak jsem vymyslel takovou úlohu pro svého vnuka ve třetí třídě. Kolik musíme koupit rohlíku, abychom na tom vydělali? A on na to čuměl úplně, tak jsem mu rámcově vysvětlil, co to je za okrouhlování čísel. Vlastně. A vyrobili jsme takovou jednoduchou tabulku, do které jsme napsali, kolik stojí jeden rohlík, dva rohlíky, tři rohlíky a tak dále. A zjistili jsme, že při šesti rohlících vychází cena 17,40 a že by nám to měli v tom obchodě zaokrouhlit na 17. Ovšem, nesmíte tam jít platit kartu. Musíte jít hotově. Vypravili jsme se potom do obchodu. Máme tady účtenku. A jak vidíte, zaokrouhleno minus 40 haléřů a zaplatili jsme opravdu jenom 17 korun, zatímco od dvou do pěti rohlíků to vždycky zaokrouhluje nahoru. Šest rohlíků je první cena, kdy se zaokrouhluje směrem dolů. Co je smutné, a to tím asi budu muset skončit, je, že, ale já mám velkou výhodu, protože jsem takový starý, tak já mám doma schovanou velkou sbírku 10, 20 a 50 haléřů, takže jsem mu byl schopen ukázat, jak se ta jedna koruna vlastně skládá z těch 10 desetníků, 2 padesátníků, 5 dvacetníků, protože na všech těch účtenkách, které máte, se s těmi halíři stále pracuje. Ale to jsou neexistující peníze.
Viděli jste na České národní bance, už jsou škrtlé, ale na všech cenovkách v obchodech je všude 29,90. A tady pro ty děti je to strašně matoucí, protože drtivá většina z nich vůbec neví, co to vlastně tam je, těch 90. A my nejsme schopni jim to ani ukázat, tak já teda můžu, protože mám velikou skleničku, ukážu to, mám takovou velkou skleničku a ta je plná desetníků, dvacetníků a padesátníků a tím pádem to můžu předvádět in natura. Mám tam ještě řadu dalších úloh. S těmi účtenkami se dají dělat opravdu kouzla a mohu to jenom vřele doporučit. Tak to jsem nakoukl do finanční gramotnosti někde v první, druhé a třetí třídě. To znamená ten hotovostní peníze, nakupování a případně manipulace s těmi účtenkami, nějaké závislosti, tabulky, grafy a podobné věci se s tím dají dělat. Není to nic tak složitého a snažím se, jak vidíte, aby to všechno vycházelo z toho, co ty děti denně vidí. To znamená, že tam jdou, něco si koupí a potom s tou účtenkou zkoušejí něco dělat. Přátelé, je 18.15, nevím, kolik lidí je na druhé straně, ale 138 lidí ještě tam je. Neuvěřitelné, ale otázka zůstává, kolik už to má jenom zapnuté. Chtěl jsem vám ukázat ještě další věci, už to nestihnu, ale to nevadí, stihnu to třeba někdy jindy s jinou skupinou učitelů. Popřeju vám, nebojte se finanční gramotnosti, dělejte to srdcem, dělejte to tak, že nemusím kopírovat věci z učebnice, kterou mám jednu na celou třídu, ale stačí takhle vyrazit a nechat je koupit něco za 1 korunu a uvidíte, jak se vám ta finanční gramotnost pěkně ve třídě rozběhne. Bylo mi velikým potěšením, loučím se s vámi a přeji vám příjemný zbytek letošního kalendářního roku, a protože do konce školního je ještě velmi daleko. Budu vám držet palce a loučím se s vámi. Naschledanou.